No, ale pořád. No, už nefunguje, no. Jde do prdele, já se snažím hrát. Jdu se zabít. Dá se to nějak vypnout? Komu jebe? Jak to vypnu? Vypneš to tak, že dáš Alt F4. Mně se to vyplo. Dobrý, už jsem to vypl. Je to v klídečku. Pak si tady někdo hraje s mýma nervama, kurňa fix. Vole. Hvězdička. OK, tak jdem. Hele, diamanty, mám diamanty. OK, paráda, tak pojď teraz tu domov a urobíš tým upgrade. OK. Já jsem se bugnul. To si děláš prdel už! Já už na to nemám! Tak jdem na to, jo, lidičky. Budeme Včka, budeme dvojité Včka, budeme dvojité Včka. Já si jenom to tady vezmu a jdeme na to. To já kdybych do něčeho vra... Cože? Dost! Já nechápu, jako hrneček chápu, ale penis nechápu. Kamarádi, najednou hrajeme Minecraft, kopeme diamanty, železo, smaragdy, lidičky a krásné malované věcičky. Když tu ale náhle jsem uviděl tohoto žlutého chlapce. Jdu po něm, utíkám, co mi síly stačí, ale... On vůbec netuší. Já tady přijdu, řeknu dobrý den, jdu vytěžit tady postel. Tak ne. Bruh. Mimi. Ej, to je jak rotačák, ty vod. CLLLLL. Jaký LLL, vole, já už to nemám prostě už. Sere mě, vole. Sorry, jakože mám takový nervy, ale jinak to nejde. Dvojité V. Cí hrana. Ne, závorky ne, vole. Zavírací hrana, ta závor. Mimi. Já ti ukážu hrana, tou prdel mojí, vole. Zavírací hrana, ta závorka, otevírá závorka. Shift a enter, vole, už nemám. Zavírací hrana, ta... Fakt nemám nervy, mimi, va. Už jsem skončil. Myslím, že už jsem skončil, vole. Sdílím svým kamarádům. Já už to tady nebudu prodlužovat. Normálně půjdeme jednu po druhé, co nejrychleji. Prostě pravidla jsou jasné, co nejrychleji, nejefektivněji a prostě aby byla zlomená. To je důležitý bod, aby byla zlomená. Klidně to odpočítejte společně, pojďme na to. 3, 2, 1, pojďme na to. Papír.
už... Tady už to přestává být prdel, dámy. Na dvě půlky. Tak co ty, svíňo? A musím druhý koleno. Těžká to klávesnice. Pozor, tady jako... Tady jako opatrně. Já mám pič kolem. Který? Já tady to se bojím. Tak pojď. Oho, tak to šlo jak papír. Tu jsem špatně odhadl. Nejtěžší klávesnice. Dámy a pánové, tohle už je nebezpečné. Tady s touhle už si můžeš zlomit koleno. Jste připraveni, děti? Ano, kapitáne! Vidíte to? Tam fakt je něco kovovýho. To nepůjde o koleno. Tohle je hodně hardcore. To je v prdeli, jo, ale tak to je v prdeli. Tak jo, no, tak teď si musím nějak pomoct. Mise splněna. Stavět, brácho. Uzavírací hra na tá závorka, otevírací hra na tá závorka, uzavírací... Oh!